Následující rozsáhlý citát je ze slavného palackého dopisu přípravnému výboru frankfurtského sněmu. To, že palacký dopis napsal, ví kde kdo. Učí se o něm děti ve škole. Ale kdo z nás si dal práci si ho opravdu pořádně přečíst? Proto nepovažujme připomenutí této jedné pasáže vůbec za nadbytečné. Palacký dospěl po zhodnocení ruského nebezpečí k závěru, že pro životní zájmy středoevropského prostoru je nezbytné zachování Rakouské říše. To už samozřejmě není aktuální. Přemýšlejme tedy o tehdejších slovech Františka Palackého. Víte, pánové, která mocnost drží veškeren veliký východ našeho dílu světa. Víte, že tato mocnost již nyní vzrostší u velikost ohromnou, sama ze sebe a v sobě každého desítiletí větší měrou se sílí a vzmáhá, nežli to dítě se může v zemích západních. Že jsouc ve středu svém nepřístupna skoro každému outoku, stala se již dávno nebezpečnou svým sousedům. I ačkoliv majíc také na půlnoci bránu otevřenou, že vždy přece přirozeným vede na pudem a zvláště na jich rozšiřovati se hledí a hleděti bude. Že každý krok, kterýž by na této cestě dále ještě učinila kupředu, hrozí během čím dále tím rychlejším sploditi a založiti univerzální monarchii, to jest nepřehledné i nevyslovitelné zlé, neštěstí bez míry a hranic, jehož bych já, Slovan tělem i duší, pro dobré lidské neméně těžce želel, byť i tato monarchie prohlašovala se za slovanskou. S touž křivdou, jako v Němcích za nepřítele Němcův, jmenují a pokládají mne mnozí v Rusích za nepřítele Rusův. Nikoliv, opravím to hlasitě i zjevně. Nejsem nepřítel Rusův. Naopak, pozoruji s radostným účastenstvím každý krok, jehož tento veliký národ ve svých přirozených mezích kupředu činí po dráze vzdělanosti. Však ale při vší vřelé lásce k národu svému vždy ještě výše cením dobré lidské i vědecké, nežli dobré národní. Z té příčiny již pouhá možnost univerzální monarchie ruské nemá žádného odhodlanějšího protivníka i odpůrce nežli mne. Ne proto, že by byla ruská, ale že by byla univerzální. Víte, že na jihovýchodní straně Evropy, podél hranic říše ruské, přebývají národové mnozí, původem, jazykem, dějinami a mravem znamenitě rozdílní. Slované, Rumuni, Maďaři a Němci, o Řecích, Turcích a Škypetařích ani nemluvíc. Z jichž to žádný sám o sobě není dosti mocen, aby přemocnému sousedu svému na východě odporovati mohl s prospěchem pro vše budoucí časy. Totoť mohou jen tehdáž, když je svazek úzký a pevný bude spojovati všecky v jedno. O poměru Čech a Rakouska k říši německé dopis prezidentu Soironovi pro výbor 50 osob 11. dubna 1848.